Někdy v prosinci, když se zjistilo, že moje dcera starší je nemocná, měla těžkou nemoc, měla rakovinu. No já bych ji chtěl dát, Pak jsme vypustili rybník, vytáhli jsme z toho kapry, naházeli na cestu, čekali na auto, až projede, že jo. Tak jsem z toho vylítl, letěl jsem někde, já nevím, tyhle, třeba 30 metrů jsem letěl vzduchem, tyhle, jako z hadru. No, vítám tě. Jelikož, jak vidíš, mám rýmičku a jsem chlap, tak dneska to bude náročný. Jelikož mumlám i normálně, dneska to bude ještě horší, tak doufám, že to dokoukáš. Každopádně, jsme v Hradci, na nás čeká Vlastaku, že? A musím říct tak té rýmičce, že ale jako zvládám to docela dobře, na to, že jsem chlap, jo? Ale už třeba 5 hodin, určitě do 5 hodin, co už se nelitu, jo? A minimálně před hodinou jsem přestal brečet, takže docela dobrý. Tak pojďte za mnou. Jelikož dělám ty rozhovory improvizačně, takže se na ně nepřipravu, tak jsem zapomněl udělat rozstřel. Tady teď dáme na začátek, takže už jsme rozmluvení, ale bude to lepší. Takže jsi připravený? Je to A nebo B? Ano. Tak dobře. Bílá nebo černá? Černá. Sparta nebo Slavia? Sparta. Fotbal nebo hokej? Hokej. MMA nebo box? MMA. Conor nebo Tyson? Tyson. Rap nebo pop? Rap. Slaný, sladký? Sladký. Dort nebo zmrzlina? Zmrzlina. Pizza nebo burger? Pizza. Ze zadu nebo ze předu? Ze zadu. Blondýny nebo brunety? Brunety. Natural nebo diesel? Natural. Dům nebo byt? Byt. Moře nebo hory? Moře. Vemola nebo Attila? Vemola. Mareš nebo Kazma? Mareš. Film nebo seriál? Film. Bench nebo dřep? Bench. Je ani ten dřep? Hele, Olympie nebo mistrovství světa? Olympie. Party nebo klidný večer doma? Party. Horor nebo komedie? Horor. Ulice nebo prostřeno? Prostřeno. Fitko nebo běh? Fitko. Džíny nebo tepláky? Džíny. Peníze nebo sláva? Jo, vole, obojí. Obojí? Chápu. Rodina nebo kariéra? Rodina. Pes nebo kočka? Pes. Léto nebo zima? Léto. Amerika nebo Rusko? Amerika. Kozy nebo zadek? Zadek. Vidíš to? Máš to za sebou. Bylo to náročný. A co teď? Hele, teď vám vlastně pustíme to, co jsme celou dobu nahrávali, takže... takže jsme to tak zakončili, tak jako. Takže klapka, vítám vás, virtuální přátelé. Dneska, jak už víte, je v mém pořadu, jak jsem to nazval, noblesně, vás tak užel. Já vám ho rychle představím, protože jste minule nadávali, že nevíte, kdo to je a takhle a takhle. Takže je to asi 9násobný mistr světa, 10násobný mistr Evropy. Vyhrál několik pohárovek, že jo? Ale hlavně vyhrál teďka Olympii v benchpressu. Takže já nevím, co jsi k tomu ještě chtěl říct, nebo nějaký... Tak já bych chtěl akorát pozdravit, takže čau lidi, protože říká Tonda, tak nějak jsem to leto vyhrál. Nevím co dalšího, možná ještě Evels, nějaký dvakrát Evels benchpress. A jako víc asi k tomu nemám co říct. No. Vlastně ještě jsem zapomněl, to nejdůležitější, že jsem vlastně otec. Otec, jsem otec. A ještě jsem zapomněl říct, že jsem člen Extrefit týmu a Extrefit Power týmu. A tedy zakladatel Extrefit Power týmu. A tak všechno asi. A kolik to má členů teďka ten Extrefit Power? Hele, Extrefit Power tým má teďka kolem 40-50 členů. Nějak no. To jsem ani nevěděl třeba. Vidíte? Novinka je pro mě. Já tam nejsem, nevím proč, ale nevadí. Možná protože jsi kulturista, ne? Ty vole, jo. Jde to. Ale kvůli tomu bys mohl být i v power týmu, no. To jako neznamená, že když jsi kulturista, že nemáš sílu, že jo. No, hele, přesmíčujeme se. Jakoby chtěl jsem začít tím, jo, že určitě víš, jak Honzovi Krauzovi nosili do pořadu prostě lidi dárky, jo. Hmm? Ty jsi mi určitě nic nepřines. Ale já jsem ti něco přines. Takže, hele, jelikož jste v tom power týmu všichni tak silný, na ty benče, řekl jsem si, že by to chtělo udělat něco, abyste měli silný i spotky. Já jsem teď udělal takový e-book, který samozřejmě si nemusíte někdo kupovat. Není to reklama, jo? Ale je dobré, jakoby. Ale je to prostě jako jak na nohy. Já bych ti ho rád takhle předal, jo? Kdyby se ti chtělo podle něj jako třeba jet, tak klidně můžeš. No vypadá to dobře. Krásný fotky, ty vole. Takový frajer. Našlapanej, ty vole. A Extrefit triko mám, takže... Jo, fakt, že jo, no. Krasavec, ty vole.
Ale tady jak se dřepuje, no, tak no. Jako, to se hodí, víš co. A chtěl jsi říct něco o tom, že si to mají lidi koupit? Jo, já si myslím, že to vypadá dobře, že byste si to měli koupit. Ale víc asi bych vám řekl, až si to přečtu. No. Přesně, ale vidíte, chceš si to přečíst, to znamená, to je to důležitý. Takže i ty a i ty bys to měl chtít přečíst. No, tohle reklama samozřejmě nebyla, to byl takový dáreček, jako aby se neřeklo. Ale co tady máš ty? Všichni to určitě viděj. No já bych ji chtěl dát, na oskoušení. Já rozumím. Je to hezký. Aby se vkusil, jak se cítíš. Počkej, já si to vyzkouším. Jak se může člověk cítit. Ty ne, ne? I prsa jsou nadšený. Ale je to neuvěřitelný pocit. Aby jsme se dostali rovnou k té Olympii. Ty jsi tam vlastně, ty jsi tam vyhrál. Já jsem vyhrál, no. Jak to probíhalo? Pro lidi vlastně, hele, jakoby to sleduje lidi, co vůbec neznají ten sport. Ty hlavně teda soutěžíš benchpressy. Benchpressu. Tak, já soutěžím benchpressu RAF bez vybavení, to znamená jako bez, dá se říct, bez ničeho. Nemám tu podpůrnou vestičku nebo tu košilku, že jo, ten dres speciální. A probíhá to tak, že vlastně na Olympii musí být člověk pozvaný. Jo. Je tam pozvaných 30 lidí z celého světa. A tu pozvánku vlastně, dá se říct, že já jsem o ní usiloval třeba 4 roky, než jsem ji dostal. A to už před 4 rokama jsem držel rekordy a vyhrával jsem mistrovství světa a tak dále. Ale to, že vyhráš mistrovství světa, neznamená, že dostaneš pozvánku na Olympii. Takže to je vlastně největší prestiž. Je to nejprestižnější soutěž, vlastně, co je v tomhle tom. No. A je to ještě něco jiného, víš? Nebo ne, je to fakt prostě největší? Tohle to je top prostě. No. Takže jsi dosáhl jakoby cíle vždycky, nebo takovýho pomyslného snu? Nebo? Hele, můj cíl je 300, že jo? Je takhle, ty máš jakoby, to je cestě, cíl, ale jako v soutěžích je to nejvíc, co jsem mohl dokázat, i když jsem tam nejvíc nezved z těch soutěží, co jsem, na kterých jsem byl, ale je to pro mě nejvíc, jo, jakože, když si vemu Olympie a mistrovství světa jako porovnání, tak mistrovství světa pro mě neznamená skoro nic. Jo. Tohle už jo. Tohle mi chybělo prostě do sbírky. Jo. Teď už to máš plný. Ale jak to probíhal? Ty jsi tam jako přijel? Nebo jakoby, já si to dokážu představit. Tam prostě přijedeš teda na tu soutěž. Teď vy vážení máte nějaký nebo? Hele, vážení je den před soutěží, anebo pak v den soutěže brzo ráno. Jo. Takže samozřejmě já jsem přijel už 2 dny před soutěží a šel jsem se vážit. Využil jsem toho a vážil jsem se den před soutěží, vlastně abych se tam vešel, že občas jsem něco dá se víc schazoval a nejet jsem po cestě a tak dále. Takže vlastně já jsem nevěděl, kolik vážím, letělo se tam nějakých, já nevím, 11 hodin plus nějaká cesta ještě do Düsseldorfu. Jo, takže já když jsem odjížděl z domu, tak jsem měl nějakých 114 kg a potřeboval jsem se napasovat do 110. Jo, takže v den vážení ráno jsem scháněl váhu, bylo tam vlastně na hotelu bylo fitko, šel jsem se zvážit, přesně 110. Jsem úplně začarovaný. Úplně to. Okay. No. Takže pak jsem si dal ještě snídaní, protože jsem říkal paráda, než jdu na vážení. A co jsi dal takhle? Hele, už si to úplně nepamatuju, myslím, že jsem si dal nějaký vajíčka s něčím na hotelu a nějaký džus. A pak jsme šli na to vážení, tam byl zmatek, než tě zvážili, to trvalo třeba 2-3 hodiny jsme tam byli. Jo. Takže fakt nakonec jsem navážil nějakých 109,4 si myslím, nebo něco takového a krásně jsem se vešel. No. No a ty soutěž to byl druhý den teda? A tam vás bylo kolik? Kolik vás bylo v kategorii? Nebo jak to... Hele, tam to bylo, celkově bylo vlastně pozvaných těch 30 lidí, v kategorii jsem měl, mám takový den 6, byla nejobsazenější moje kategorie. Jako to je většinou vždycky, 110 je prostě nejplnější a jediný, kdo tam nepřijel, tak byl nějaký mistr Indie, tyjo, nevím, jako... Chápu. Tak ten nepřijel.
A jinak to bylo obsazený. Já viděl jsem, že tam budou prostě nabušený chlapi v té kategorii, že to bude, protože tam nezvou každýho, většinou to jsou všechno starší chlapi, kteří už mají něco za sebou. Jo, nepozvou tam mladáka, který nic neusoutěžil, jo. Je to spíš o ty prestiži a o tom, že ten člověk fakt předtím už musí mít něco za sebou. No. A bál se, měl jsi trénu? Jako já mám trénu po každý, když vím, že jdu na pohárovku, kde prostě stejně vyhraju, tak já si neřeknu, jdu a 100% vyhraju. Jo, protože vím, že se může stát cokoliv. Jo, takže já jsem tam šel s tím, že já jsem ani nepočítal s tím, že budu mít bednu. Prostě já jsem tam jel s tím, prostě si jdu zazávodit a je to top soutěž. Jo. Tak nějak jsem koukal na ty kluky samozřejmě, že jo, tak byli tam youtubeři takový, kteří dávali 270, jo, a ten pak nedal ani 232 kg základ, jo, takže ono jako víš co. Jo, jo, a ono je to, jsme se bavili, ono je to fakt těžký, ty vlastně u toho benče se nesmí fakt hnout vůbec. Ty to musíš, jako ty to vlastně musíš zastavit, zvednout, bez ani, to bys ani noha nesmí. Ale nesmíš hnout nohama, jediný co můžeš, tak zvednout hlavu, jo, nesmíš zvednout zadek, nesmíš hnout nohama, nesmíš tam mít pokles pak dolů na nějaký ruce, jakmile máš pokles, tak automaticky no lift, jo, a diskvalifikují nebo ten pokus je vlastně neuznají. No. A ty vlastně zvedáš s nohama nahoru, že? Všichni víme. No, já jdem tréninky s nohama nahoru hodně. Takže ty to máš pak jenom tak jako zapřený, ne? No, ty to vlastně nepoužíváš. Já ty nohy nepoužívám, mám to takový do stability a jako trošku mi to pomůže, ale není to jak ostatní, že bych jel nějaký ten leg drive a že bych tomu benchi pomohl těma nohama. No. Ty jdeš prostě hrubou sílou. Tak. Tak. A když tam přijdeš, mě to strašně zajímalo. Vy tam jdete a má tam nějaký fitko a rozehříváte se? Nebo jako... No máme tam normálně, tam je rozsvíč, vlastně máš hlavní stage a za tou stage máš třeba další dvě, tři lavice, kde se prostě ty lidi rozsvíčují. A nemáš tam jako takovou jako konkurenci nebo jako rivalitu, že ty vlastně vidíš, že on se rozsvíčuje stolika, teď se vměníte a... Ne, tak jako oni po sobě ty lidi koukají, jo, ale já to nějak nesleduju, já mám takový to uzavřeno úplně, najdu si to svoje, třeba s někým se domluvím a rozcvičuju se s ním, ty kluci se tam střídají, nikdo na sebe neřve a tak, jo, už se mi stalo párkrát, že třeba nevím, ty rusáci jsou pak takový, jakože mimo trošku, že i na tebe tam se snaží jako řvát, ale většinou pak dopadnou blbě, protože oni nakonec, jako co jsem viděl třeba na vlastní oči, že machrovali, jo, že třeba tam zabíráš lavici nebo to, tak pak většinou si je v tom závodě rozsekla krásně, víš co. Takže krásně karma. Tak jej domů, do Ruska zpátky. Hele, a ty jsi tam dal kolik pokusů? Máš tři pokusy? Já mám tři pokusy. Jak to šlo za sebou? Hele, já už při vážení jsem si nastavil pokus základní na 250 kg. Jo, jenže den vlastně přes tu noc jsem vůbec jako nespal, tak tam je ten časový posun, tak fakt celou noc jsem čuměl do stropu. A šel jsem na tu soutěž jako tyjo, jako rozklepaná startka jsem byl, úplně jsem byl mimo. Tak už vím, že jsem přišel do ty rozcvičovny a že jsem se pak o 10 kg jsem si to stáhnul radši. Jsem měl z toho jako fakt jako obavu, jak jsem říkal, na jistotu a stáhnul jsem si základní pokus na 240. Ten jsem dal úplně v pohodě, pak jsem šel 250. Jo, a ten už jsem věděl prostě, že ten poslední, že už fakt tam nebylo, už nebyl power, už nebyla energie, víš, jak jsem nespal a to tak. Tak jsem si dal 255 a už jsem ho prostě nedotáhl, už to bylo, oni tam fakt jako měli dlouhý stopky dole a fakt to měli jako přísný, no, takže. A myslíš, že tě chceli potrápit trošku? Ne. Tam jako trápili všechny trápili. No to už je soutěž na takový úrovni, že tam to už nejde jako bez pauzy, že bys to bouchnul o hrudník a šel, to není žádná pohárovka nikde tady. Tady v Praze nebo to, že... Prostě profi. To je vlastně nejvyšší level, co chceš. A ty chlapi už tam ani chyby nedělali. Jo, tam nebylo to, že by to někdo zkusil... Já jsem neviděl jediný pokus, že by někdo zkusil to odrazit bez pauzy. To bylo všechno... Fakt, jak to jsou chlapi, kteří závodějí už roky, tak už si to nikdo ani nedovolil. Jo. No a jaký byl pocit pak, když jsi vyhrál? Nebo jak vás vyhlašovali, ne? Nebo ty už vlastně víš, ne? Ale já vlastně po soutěži už jsem to viděl, tak jsem viděl, jak odpadli takový ty mistři a rekordmani americký, jak vypadli třeba při prvním pokusu. Já jsem říkal, no tak ono to není úplně, vole, tak jak to vypadá na internetu, no, takže už pak jsem věděl, že jsem, nebo takhle, nevíš to, dokonce to nevíš, dokud není konec, protože vždycky může přijít někdo a dát si. Já jsem ani nesledoval jako v té kategorii, já jsem si jel podle sebe, jo, až pak na konci jsem zjistil, že vlastně druhý dal 230. Jo. To bylo jako hodně, jako jsem přeskočil. No. Ale ty máš maximálku kolik na tréninku, jakoby takhle, co jsi zkoušel? Já mám na tréninku 280 kg,
při 119 kilech mám na tréninku a závodních, co mám vyloženě na závodech, tak ve 110 mám, to je vlastně světový rekord, 262,5 kilo, ale závodní. A ve 110, při nějakých 109,8 kilo. Tak to už. Ale to na ty olympii jsem chtěl dát víc, ale prostě díky tomuhle, hele, musíš do toho Vegas, já jsem říkal příště, tak týden dopředu. Jo. Aby se tam, jako srovnal ten časový posun, ten dělá moc. Takže teď máme, že si vyhrál asi. A co jsi tam dělal pak? Byl jsi skoknul třeba na kulturisty? Hele, koukal jsem ten den na kulturisty, ale víš co, máš těch lidí, jsem měl pak už jako fakt plný zuby, já jsem chtěl si odpočinout, jo. Takže relax u bazénu. Jasně. A opožen, sledoval jsem třeba Tomáše Tabačiara jenom, ale jakože přes internet a to, jo, nebyl jsem tam, jo. I když jsem tam mohl být, tak už jsem, já tu soutěž bych jako jsem chtěl vidět, ale nechtěl jsem ty lidi kolem. Jo. Chtěl jsem mít takový ten kruh. A viděl jsi se s nějakými českými závodníkama, pak třeba po... Hele, viděl jsem se s Lukášem Osladilem, jsme se potkali na letišti, když jsme odlítali, tak oni nějak posunuli let, tak jsme se tam potkali, jsme asi 2 nebo 3 hodiny tam kecali, taky hodně v pohodě týpek, a jinak s někým, spíš s cizíma, jako a těma, co vlastně dělají bench press a ten powerlifting. Zjistili jsme, že ty už nemáš kam jít, ty už máš všechno vyhraný, ty vlastně už nemáš co víc. Ty chci dělat teda 300? No chci se, určitě se chci posunout dál, tu olympii určitě zkusím ještě, protože samozřejmě, když jsem tam letos vyhrál, tak příští rok mám taky, dá se říct, jasný. Ještě co mi chybí, tak je vlastně příští rok mám nominaci na Arnolda do Kolumbie. Jo. Takže to už tu mám, tu nominaci, tu jsem si udělal vlastně tenhle ten rok někde, nevím, na nějaký soutěž, na mistrovství Evropy někde. Takže tam mám, takže to bych chtěl, to mi chybí ještě. Takže Arnolda vlastně, ještě. No. To by si zprávil ruku s Arnoldem, když jsi hrál. No. Že? Já nevím, jestli mě podá ruku. No. Ty, to je bylo dobrý. Hele, a jak jsi blízko 300? Hele, tohle je složitý strašně. Jo. Jako, tam je to tím, takhle, já musím nabrat nějakou váhu, abych prostě zase zvednul víc. A letos to nebylo úplně ideální. V tom nabírání, protože máš stres a pak nejíš, samozřejmě to víš, jak to je, no, takže A když se zaměříme na ten rok, teda, že byl v pohodě, já to jako vím, nebo jestli o tom chceš mluvit, nechceš, jde to o to, že, hele, já nechci, aby to vypadalo tak, že na tom sbíráme sledovanost, zároveň si myslím, že nějaké věci byly dobrý říct, jelikož působíš nějak na sociálních sítích, lidi tě znají a třeba to nevědí a mně přijde škoda, že si všechno vlastně zvládlo, nebylo to na tobě znát. A dokázal jsi vlastně to nejvíc, že to je takový jako ten příběh, víš, že si fakt prošel, když tak řeknu, sračkama, byl si fakt na dně, že si myslím, že hodně, a i přesto jsi prostě připravil a vlastně si dostal jakoby takovou tu, dá se říct, odměnu, když se to moc nedá jako poměřovat, když tak řeknu. Jak to vlastně bylo teda? Hele, tenhle rok byl jako nejhorší snad za posledních 10 let, co nejhorší za posledních 10 let, úplně nejhorší prostě, co jsem měl v životě, jo, jako já jsem to na sobě nedal znát jako na těch sociálních sítích, možná jsem byl neaktivní jenom a nedával jsem tolik příspěvků, protože pak samozřejmě se ti nechce. Vlastně začalo to někdy v prosinci, když se zjistilo, že moje dcera starší je nemocná, měla těžkou nemoc, měla rakovinu a tím to celý začalo vlastně. Tam prostě mě to úplně jako zlikvidovalo, nefungoval jsem jako člověk. A fakt to byla těžká zkouška, jo. Tam, po tomhle už mě nemůže jen tak něco rozhodit. Ale samozřejmě tam pak se ti nechtělo cvičit, nejedl, já jsem chlastal a prostě nebylo to dobrý období a fakt jsem se z toho dlouho dostával. Až prostě jsem si říkal, že třeba se divím ExtraFitu, že vůbec mě ještě jako podporujou, protože fakt jsem byl jako špatný, jo. Fakt jsem byl špatný, jo. A jak to dopadlo, nebo jak je to na cestě, nebo jak to pokračuje? Tam, hele, už jako nemoc už je z toho venku, zaplať pánbů, tyjo, to je úplně pro mě to nejvíc, co může být a snad už se to nikdy nevrátí, protože ten, kdo si tímhletím neprošel, tak... To po tobě jako blázen. Ten, kdo si tímhle neprošel, tak to nemůže pochopit nikdy, no. Ty nás tady zabije osa. Ne, asi.
Jo, takže tohle vlastně pak se se mnou ještě rozešla přítelkyně někde po 3-4 měsících, co vlastně malá onemocněla. Že to bylo těžký, no. Tak to bylo těžký období. Jo. Nevím moc jako co k tomu říct. Já jsem vždycky jako, že bych jako chtěl odlehčit situaci, ale moc jako není co říct, jako prostě ale už je to dobrý, zvládlo se to, už je to dobrý. Jo. Až se divím prostě, že pak jsem zase se takhle rychle vrátil. Ale stejně, jo, jako kdyby člověk tyhle problémy neměl, tak mohl být úplně jinde. Jo. Já jsem říkal, tyjo, ta pozvánka na Olympii mě přijde úplně v ten nejhorší čas. Tu nejhorší dobu, co prostě jsem mohl, kdyby mi to přišlo minulý rok, předminulý, jo, tak to jsem furt byl úplně jinde a byl jsem v pohodě. A člověk musí být v pohodě, aby podával výkony, že? Jakmile nejseš v pohodě, tak ty výkony nikdy nejsou 100%. To byla taková zkouška, kterou si vlastně... To byla zkouška. Ale vstál si. Ale ty to nemáš jednoduchý vůbec, že? Ty máš, já jsem viděl ten, než jsem to nevěděl, že vlastně, určitě to vyznáte, nebo určitě bylo v televizi, že jak ten pes vlastně pokousal tu otičku, že to je z tvého otička, jste úplně... Tak to se stalo, prostě... to se stalo vlastně před 2,5 rokama, když jsem byl v Americe, tak moji malou, tu mladší dceru pokousala tibetská roga, potrhala ji v obličeji hodně a vlastně táhlo se to až do teďka, kdy byly soudy a ještě vlastně ten hlavní soud, ústavní soud, jo, který to shodil celý. A vlastně ty vlastníci toho psa z toho nemají vůbec nic a ani mít jako nebudou už. Jo, jako, sám, já to sám nemůžu pochopit. No, já tohle někomu udělat, tak si se prostě sednout a platíš mu do smrti, ale když prostě vycvičíš psa, pustíš ho na někoho, tak jako se nic neděje. A oni sami vynaložili nějakou snahu se omluvit nebo nějak jako... Vůbec. Vůbec nějak, nic. Já nevím, něco prostě jako vyjádřit nějakou... Jo, dali nám za dveře čokoládu, tyjo. Čokoládu, jako fakt. Aha. Jako fakt vám dali čokoládu, jakože tady máte Milku, jo, merci, děkuju. No, Milka nějaká, no a bejvalka, nebo moje ex vlastně, s kterou mám dceru menší, tak ta jim to švihla zpátky někde do zahrady, jo. Protože to... Ale jinak vůbec nic, jsou lidi prostě bez absolutně bez srdce a... Nepochopím to. A hlavně jakože nějaký následky, ta očička má následky, že jo, nejenom jakoby fyzický samozřejmě. Protože já jsem viděl ty fotky, on jako když se když pokousal pes, že to fakt nebylo pokousání, ale to bylo fakt jako hrozný. Jako. Bylo potrhání, no, potrhání obličej celý. No. Jako tam bude mít jizvy do smrti už a prostě nic soud řekl, že vlastně ty následky nejsou takový a že vlastně to není těžký zranění. A... Jaký bych chtěl následky? Jako ta holka bude mít i psychický následky, všechno. No tak jako... holka hlavně mohla umřít, jo. No, takže já jsem chtěl aspoň, aby ty lidi z toho něco měli, aspoň nějakou blbou podmínku. Že samozřejmě paní je učitelka a kdyby měla podmínku, tak ji vyhodí z práce, takže si to asi někde oběhala. To je hrozný. To je hrozný, no. Ale Bůh to vidí. Přesně tak. No nic. Musím jakoby, s tebou to bude těžký rozhovor, jako já nevím, jak vždycky odlehčovat ty situace. Mě tady zachránila upřímně jenom ta vosa, co tady lítala před chvílí, protože jsem nečekal takovýhle věci, že bych nevěděl, co říct, nebo jak to říct, ale přejmenám, jako je dobrý, že se to nějak všechno... Jo, jakoby, je to dobrý, já jsem rád, že malá žije a že nemá třeba vykouslý oko, protože samozřejmě on jí kousnul do oka, jo, má ukouslý kus, má vylomený kus zubů, ale žije, jo, takže... Teď na to koukám trošku jinak a fakt jsem rád, že žije. Klapka. Udělal jsem klapku, aby jsme odlehčili situaci. Hele, co dělá sporty, jakoby od dětství? Byl jsi sportovní typ nebo co jsi dělal? Já jsem byl sportovní typ, vlastně dělal jsem atletiku hodně, fakt jsem byl jako dobrý atlet. Dělal jsem všeobecně všechno, jo, jako od běhu, poskok do dálky a takový ty krátký a středně dlouhý tratě jsem běhal. Mám doma přes 60 diplomů, jo, takže jsem byl taková gazelka. No, na tebe úplně sedí. Takže tady jsi byl atlet. A kdy jsi dostal ke cvičení, nebo jak jsi dostal ke cvičení? No, tak já jsem k tomu pak ještě dělal nějaký judo, chodil jsem chvilku i na karate. A vlastně už mě pak začalo štvát, jsem takový jako pohublej, začal jsem, byly ty filmy s Arnoldem, s Van Dammem, se Stallonem, že jo, takže jsem chtěl taky svaly, jsem začal cvičit asi ve 14 rokách, nebo letech jsem začal cvičit. Začal jsem chodit do takového malého fitka v Bromově, který měl Lumír Petrov v garáži, udělal nějakou, jako tam nic jiného nebylo, že jo, v té době, jo, takže
takže tam byly jako ty starý vostoky, prostě kotouče, jednoručky, jako jenom ten základ prostě, ale my jsme nic jiného neměli v té době. Ale už tam si cvičil bench? Jakoby šelky? Tak jako jo, to jsem cvičil, ale jako to jsem nezvedal nic, že jo. Mě se normálně smáli lidi, že jo, já jsem byl hubený, jo. Jo, takže... Kolik jsi třeba kilo jako na svou vejšku? Dejme tomu, cca. Jo, já si to jako úplně nepamatuju tohle, no. Nevíš. Já si to úplně nepamatuju, no, kolik jsem, ale byl jsem vysoký, hubený. Jo. Jo, prostě byl jsem atlet, jo. Jo, prostě atletický. No, ale jak jsem byl hodně vysoký, jak já mám 189 cm, že jo, tak já ve 14 jsem asi neměl 189, ale byl jsem vysoký, tak prostě jsem k tomu měl málo kilo, jo, nemůžu, to si nepamatuju. Ale ty jsi pak cvičil a když jsi začal soudit benchem, kdy přišla první myšlenka na bench? No, tak jako benchy, já jsem viděl, že mám sílu už nějakých těch celé 22, 24, 20, to už jsem zvedal kolem 200 kilo. Nikdo jiný to tam nezvedal, tak jsem si říkal, že mám asi že jsem silný na to, ale nevěděl jsem, že se v tom vůbec soutěží, jo, to prostě nevíš. Jo, jsi takhle na malém městě, to se nedozvíš, v televizi to nebylo, i dneska v této době to moc lidí nezná, ten sport, jo, není to jako fotbal nebo hokej a vlastně poprvé mě k tomu dostala Širka Havrda, že jo, kterýho jsem potkal v Náchodě, někde na diskotéce a bavili jsme se tam. On už v té době byl mistr světa v benchi, on benchoval v tom drezu, jo. Takže se mě ptal, kolik zvedám, já jsem říkal něco kolem 200 a on říkal, ale můžeš jít na závody, to vyhraješ závody, že jo. Jako. No, takže od té doby, a to mi bylo, si myslím, něco přes 30, no. Přes 30, ty jsi zvičil 15 let vlastně bez nějakého jako cíle, prostě tak no, pro sebe. Pro sebe jsem cvičil, no, dělal jsem si takovou, jako, že jsem chtěl jenom k vodě, prostě takovou pálku, abych nějak vypadal, jo, a ani jsem, vlastně, když jsem byl, jsem začínal, tak jsem vlastně chtěl zkusit jednu soutěž kulturistice, ale jsem nestihl nějak jako vysekat, byl jsem tlustej, takže jsem nakonec ani na ní nešel. Takže měl jsi ambice jinde, než jako nějak v silovém. Právě ten Lumír Petrov, že jo, co vlastně to fitko, tak mi chtěl dostat na ty závody, protože viděl, že mám nějaký talent a nějakou genetiku, že jsem byl jako větší než ostatní, pak po nějaké ty době cvičení, ale nestihl jsem to vysekat. No. A pak už jsem jako, pak mě to už nějak nezajímalo. A měl jsi třeba dobrý nohy, když jsi začínal? Hele, měl jsem je tak jak stejně k tomu vršku. Jo. Jako, měl, už v té době, kdyby si měl tu knihu, představ si, co byste mohl najít? To bych byl asi hovado, no. Hele, přeskočuje teda dál. Ty jsi začal až po 30 vlastně soutěži. Tak. Takže soutěží jak dlouho? Teď tobě vlastně spousta lidí tomu nebude věřit, myslím, tobě je kolik? Ale mě je 41 roku, no. Takže soutěží, dejme tomu 10 let. Nesoutěžím 10 let ani, si myslím nějakých 7-8 roku, že soutěžím. No. A na té špici si jak dlouho? Jakoby... Hele, na špici si myslím, že jsem 5 let. 5 let, že jsem jako neporažený. A zažil jsi porážky? No samozřejmě, tak na začátku, že jo, víš co, člověk to nebral to úplně tak vážně, nedostal na 100%, chodil jsem na diskotéky, chlastal jsem do toho a tak dále. Prostě, tak jsem furt byl druhý, třetí, no. A pak najednou jsem si řekl, už dost, jo, už nechci být druhý, třetí. Kousnul jsem se a od té doby prostě úplný rok a ty, co mě porážili, tak ty už pak byli za mnou jenom a ty už pak se i na to vykašlali, že si už řekli asi, že to nemá cenu ani, víš co, no, a fakt už jsem pak byl jenom nahoře, no. Dobrý. A máš nějaký jako rivala? Něco ti šlape na paty? Nebo hele, tak jako ty mladáci furt tak nějak se vždycky někdo objevuje a vždycky tady ke chvilku, ale teď si nemyslím, že bych měl někoho tady jako rivala, no. Hele, a co třeba úrazy? Nějaký úrazy? Hele, měl jsem natržený prso jednou, a to bylo ještě v době, když jsem se pořádně neroztahoval a nebyl v teple, protože je důležitý právě, aby člověk byl hodně v teple. Musí dávat pozor na takový ty větříky a takový, že si člověk může myslet, že je v teple, ale opravdu není. Jo. To je úplně to nejhorší, co může být na tyhle ty silové výkony, to je, jakmile ti to prochladne, tak ti to může prasknout ani nevíš jak, no. A protáhnout hlavně. A nebál se spát? Protože třeba mě se to stalo a já od té doby mám fakt blok. Já mám fakt blok a nejdu na bench. A když tam jdu, tak tam mám stovku a už nejdu taky to těžký opakování. Že si nemůžu představit, je takový to, jak když tlačíš zajít skoro. A tím jsem to měl rád, ale... Hele, já jsem se chvilku jsem se jako bál, ale já jsem do toho šel pak pomalu. Jo. Já jsem to třeba 3 měsíce
si myslím, 3 měsíce jsem to jako nechal úplně a pak jsem pomalinku zvyšoval váhu, ale naštěstí to bylo jenom trošku natržený, jo, takže jo. To bylo oteklý, vlastně bylo tam modřina, že jo, modrá. A říkám, chodil jsem pak k tomu fyzioterapeutovi, ten mě naučil to roztahování, jen tak svévolně, prostě ne nic na sílu. A od té doby vlastně pak se to jenom zlepšovalo a neměl jsem ani jednou problém. Jo, třeba bolavý rameno, že jsem po tréninku sednul do kabrioletu a jel jsem s tím ve 20 stupních někde se staženou střechou, takže ti opoukl rameno a pak nějaký zánět, ale to jsem si udělal sám, že jo. A u jaký váhy se ti to stalo? Nebo stalo se u benče? Ale stalo se mi to u benče, bylo to při nějaký vyšší váze a při nějakých větším počtu opakování to bylo, jo. A většinou to takhle je, že většinou se ti dostane ne třeba při jedničce, při dvojce, ale že se stane třeba při 8 opakování a tak. No, ale máš pravdu s tím, že znám hodně lidí, co si to třeba urvali a už se nikdy nedostali tam kde byli. Jo? Že to mají furt v té hlavě a nepustí je to dál. Tak já se nevím, já fakt jako mám blok. No. Víš, že i bych chtěl, tak já prostě stejně jsem u toho, jak si to pamatuju. Já nevím, jestli to měl stejně, jestli se začal trhat, tak bys trhal triko. Já jsem prostě pamatuju, kdyby strhal triko. Jo, bylo to slyšet normálně. A přesně, normálně jsi to slyšel, že strhal triko vedle mě. A od týho já si říkám, no a to nechci zažít, jo. Ještě jak si všichni vedle. Jako bylo to, jak víš co, u tohle sportu, jakmile ti to praskne jednou, jakože úplně, tak máš už, to zabalit, můžeš to zabalit. Tak jsi to nevzdal? Nebo jako... Já jsem to nevzdal, jako tak mě to, víš co, já jsem to asi neměl tolik úplně, jo, a fakt už jsem to pak ani necítil a nestalo se mi to nikdy podruhý. Jo. Ty úplně a všechno mám prostě pevný a nejhorší je tohle to pak v dietách, že jo? Když jsi v dietě, nemáš tam ty tekutiny a tak prostě je, tak... Prostě vysušený, jo. Jsi vysušený, tak ti to může ti to prasknout, no. Nějaký zranění měl jsi, nějaký... Ale měl jsem tak jako zlámaný ruce, boxerský zlomeniny, tady prasklý, pak jsem jednou vylít z kabrioletu při čelním, měl jsem čelní ten, že jo, čelní náraz s jiným autem, tak jsem z toho vylít, letěl jsem někde, já nevím, tyhle, třeba 30 metrů jsem letěl vzduchem, tyhle, jako z hadru. Jo, měl jsem zlomeniny žeber, že jsem spadnul tamhle z raftu, tyjo. Tak je blíž. A to zápěstí ty používáš taky na ty zápěstí? Já bandáže na zápěstí nepoužívám právě, jo. Jako měl bych, jo, vlastně tady na to mám i trvalé následky, vlastně, jo, ale že mě to jako bolí, když něco delší dobu držím, ale při tom benchi mě to jako nevadí. Jo. Takže já tu ruku mám jak hokejku, jo, to je úplně křivý prostě. Jo. To je, jo, má hokejka, jo. Jo. To je křivý, jo, je, jako, když tady všude jízdy prostě. A to ti fakt nevadí, když tlačíš jako v tom? Ne. A necítíš tenzi nic? Hele, já třeba jedu s tou... S tím slingshotem, s tou gumou jedu třeba i přes 300 kg a stejně si ty bandáže neberu. Myslíš, že jsou dobrý jako potřební? Asi to pomáhá jako lidem, ale já jak se zvykle všechno dělat hrubě na prasáka, tyjo, tak si to prostě to je dobrý. Nedávám. No. A my jsme probali i jako jiný téma, tak spousta lidí nezná vůbec nic o tobě. Ty jsi vlastně úplně ghost, ale co ty na dětství, jako, kde jsi vyrůstal, nebo jaký jsi byl Seager, nebo tak? Tak já jsem vyrůstal v Bromově, to bylo takové menší městečko, mám 8000 obyvatel, 6 bráchů vlastně a Seager jsem jako byl, jo, byl jsem takový hajzlík. Ale víš co, tak v té době ještě nebyly počítače a tyhle ty věci, tak jako spíš takový venkovní, no, jako že jsme tyhle sebrali prádlo, naházeli to do popelnice tyhle sousedům, nebo jsme tady chytli sousedů kočku, zavřeli do boudy, víš, krmili jsme ji broukama, no, jo, pak jsme vypustili rybník, vytáhli jsme z toho kapry, naházeli na cestu, čekali na auto, až projede, že jo, takovýhle blbosti prostě, no. Jo, to dělal prostě blbosti, no. Ale... A vyrostl jsi z toho? Jo, tak jako každopádně. Už tady nehledáš rybníky z kapra. To naši z toho měli lidský problém, víš co, jako. Zas bylo dobrý to, že nebyly nikde kamery, jo, takže jo. Nikdo nic jako takhle nezjistil, akorát pak, že třeba tě někdo viděl, no, tak už jsem třeba vypustil ten rybník, ty vole. To byl pluser docela, jo. Mě zajímá, jako to si zdrž, že uděláš, jako. Víš, jako se nám stalo, řekl jsi, dneska, hezky. Mohl bych vypustit rybník. Ne, to jsme takhle s kámošema, že jo, dělali, co, jakože, a to tě napadlo, jakože to je normální věc, jo. Jo, jakože to je bomba. A že bychom mohli chytit kapra a vlastně hodit ho na cestu a počkat si, co to udělá, že proč pojede auto, že jo, no, tak jako. Takový, jako, co se asi stane. Takže víš co, tak bychom takhle tohle udělali a pak jsem jednoho kapra takhle přines domů ještě, že jo, jako, víš co. Mám večeři, že jo, jako, jo, celý podbahná. A co rodiče na to, jako, že no, tak ty byli šťastný, že jo, pak když je pak naháněli, ty jo, aby to jako zaplatili nebo něco, tak.
To jste měl radost, rodiče. To bylo jako průsery strašný, jo, ale jako v té době to nebylo takový. Ne? Jo, tak jste dělali takový ty klukoviny. Jako teď, kdybys to udělal, ty vole, tak to si vůbec nedokážu představit. Ale teďka to ty kluci zase neudělají. Neudělají. Jo, teď už si nehrajou tady, tak už nedělají takovýhle blbosti. Teď si hrajou maximálně na kompu, víš, a hrajou ty vole nějaký Doomy, vole, nebo něco, nebo já něco se hraje dneska. Ty vole, a co, ty si hrál vůbec na kompu? Ty jo, jsi, jo, jsi? Já jsem hrál jsem jako Amigu, Amiga se to jmenovalo. A to bylo co, jako střílečka nějaká, nebo? Počítač se jmenoval Amiga v té době, jo, nevím, to bylo jako top, vole, prostě to ještě ani PCčka pořádně nebyly a byly střílečky, že jo. No. A byl jsi závislák, že jsi tak hrál? Jo, hodně, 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 hodně jsem hrál. No. Tady se nedivíš ani dnešním dětem, že jako tak hrajou? Hele, nedivím, nedivím, nedivím. No to je úplně jinde, že? Než jste měli, že? A furt si jako něco zamastím třeba na mobilu, nebo to, jakože fakt. A co třeba hraješ, teda, ať víme, co jsi třeba hrál naposled? Tyhle, naposled, tyhle, já hraju nějaký střílečky, tyhle, já nevím ani, jak to jmenuje, tyhle. Prostě střílečky. No, já to střílám, protože mi to vždycky mastíš chvilku a pak už se to nebaví, že jo, jak si stáneš, ale tak to je jenom vždycky, když někde čekám, nebo než usnu, aby si unavil oči trošku. Je to divný, tyhle, že v 41 mastím hry, ale... A tak co? To je dobrý, jsi furt mlad? Jsi furt mlad vlastně. Jo, no. Hele, a co ty a škola? Co jsi studoval, nebo? Hele, tak jako základku, že jo. Chápu, chápu. Pak jsem byl rok na elektrotechnický, to mě pak vyhodili, protože jsem nějak chodil za školu. Nechodil jsi tam úplně, nelíbilo se jim to? No, tak mě ta škola úplně nebavila, jo, tak, chcel, tak asi tak. A elektrotechnika to je elektrikář, nebo co to je? Elektrikář, no. A umíš něco z toho? Hele jo, tak jako určitě, no tak do teďka vlastně používám asi pájku a tyhle ty věci, takže se to hodilo. A pak jsem skončil na obchodce, no. Na obchodce. A tu jsi to dělal? Jsem to dělal, no. A šel jsi pak někam vejš? Ne, ne, ne. Vůbec? Ne, ne. No a co ty, nějaký práce, brigády, nebo takový ty... Hele, tak já jsem na brigádě jsem byl párkrát někde v nějaký továrně, prostě to mi úplně nesedlo. Měl jsem i chvilku vlastně hospodu. Hospodu jsi měl? No, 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 no. Chvilku jsem měl hospodu. Už jsem se vrátil z vojny, tak jsem měl chvilku hospodu. A pak jsem začal jezdit do Německa pro auta, no, takže jsem tahal auta. A teďka teda jsi atlet prostě? Teď jsem prostě atlet, no. Takže takový splněný sen, ne? Že dětství vlastně slova Arnolda, všichni byli, dá se říct, atleti, herci, tak jako si dostal tam, kam si potřeboval. To jo, no, akorát by bylo lepší třeba, kdybych se narodil v Rusku nebo někde. No, jasně, no, tam jsou jiné podmínky. Tam jsou lepší podmínky trošku, no. A bylo se o vojně, to je dobrý, jako, protože já vždycky dělám s někým rozhovor, většinou už jsme na vojně nebyli, a nebo vůbec o vojně nevíme. A nebo bychom, většina z nás na vojně umřeli. Takže jak to tam vlastně probíhalo, nebo ty jsi tam dostal, spousta lidí, ale Tomáš říkal, že jsi to vyhnul, nebo já byl tam chvíli. Já jsem se tomu chtěl taky vyhnout, no, jo, já jsem šel k odvodu a tak jako měl jsem různý nemoce, tak jsem je tam všechny vyjmenoval, bolavý záda, tyhle, exémy a tohleto, že jo, ale prostě jsem se tam, u odvodu se slíkneš do půl těla, že jo, a oni, jo, vycvičíte, co, já říkám, no trošku, no, no tak odveden, že jo, samozřejmě, hnedka, to nikoho nezajímá, no. Takže mě odvedli a já jsem měl vojnu úplně v pohodě. Já jsem vlastně si udělal řidičák na nákladák tam a pak jsem si šel lehnout. Po třech měsících jsem si šel lehnout do nemocnice na další tři měsíce, no a šel jsem domů, že jo. Takže z modrou. Takže jo. A jak dlouho jsi tam teda byl, teda vždycky? Půl roku. Půl roku. Mm-hmm. Tak to jsi to docela zvládlo. No. Zvládlo vymyslet. No. A co pak, když, hele, jaký to bylo, když jsi prostě přišel z té vojny a ty jsi vlastně neměl nic, ne? Ty jsi měl dostupnou školu. No, vás vzali ze školy, že jo? No, no. Ty jsi přišel, neměl jsi jako nic, nebo měl jsi rodiče? No, začal jsem, pak jsem začal, vlastně táta měl hospodu, takže jsem dělal tu hospodu a tam jsem dělal nějaký koncerty a takový, tam byl takový, byl na vesnici velký sál, víš co, tak se dělali rockový koncerty a takový prostě, no. Bylo to takový, ale v té době jsi mohl dělat cokoliv, víš co, ale tak nějak ses jako užil. Jo, dneska už to je horší, všechno si myslím. No to určitě. Tak v té době, že jo, samozřejmě tu máme bony, že jo, a tyhle věci, to je... Tyba, to už bony nebyly. Nebyly, jo, já myslel, že jo, že jsi byl ještě v době bon. Ne, jo, tady jsi nedával bony nikomu. Jako pamatuju si bony ještě, ale já jsem s nima ještě neobchodoval, no. Ne, ty jo. Že jo, byl jsem i na brigádě třeba, když mi bylo 16, tak jsem byl na brigádě v Německu, tam jsem si vlastně koupil můj první protein, tenkrát si pamatuju, že táta pracoval v Německu a jenom mě vzal i na brigádu Německa, jak jsem si vydělal docela pěkný prachy za týden a koupil jsem si protein a přivez docela dost peněz, tyjo, až co v té době jsem chodil ještě s markama, ty vole, v kapse, takže
Takže to bylo fajn, no, tyjo. Když se váš k tomu proteinu, jste měli vlastně lehký, až se na to zamyslím, jako. Takže jste měli lehký držet stavu. Protože tady bylo maso, ryže, brambory, a když jsi přišel do obchodu, tam nebylo. Víš, jako, na čem si, jako, když tak řeknu, mohl ujet, že jo? Vy jste drželi vždycky stravu, ne? Ty, jako nejsi moc typ, jako, že by ses přejídal něčeho, nebo... No, tak vlastně... já žeru všechno, a jak já mám dobrý spalování, víš co, a já jsem nikdy jsem nebyl takový, že bych se zatučnil nebo něco, jo? Ale zas ty době nebyly ty doplňky stravy. Jo, že jste museli přejídat jako masem. Tady nebylo skoro nic, jo? Ty jsi dával pivovarský kvasnice, jsme žrali, žrali vejce, maso, tvaroh, vlastně nic jiného nebylo, že jo. A to je právě ono horší, že ty jsi vlastně nemohl ani porušit. Protože ty přijde do krámu a tam tiramisu, medovníky, zmrzliny. Pravda. Víš, a předtím byla asi jedna zmrzlina, tak jsi si dal, pak už tě moc nechutnala. To jsi měl jako by vlastně dobrý. Tak ale víš co, to sladký bylo taky. Jo, jako jo, asi. To bylo taky. A kvalitnější bylo, že jo. No právě, to bylo všechno bylo kvalitnější. No. To je taky další věc, že všechno jste měli kvalitnější. A lepší, že jo? No. My teďka už jsme ochuzení o to. Ale zase máš doplňky stravy. A máme dobrý. Jaký bys řekl, že doplňky stravy jsou nejlepší? No tak určitě Extra Fit. Já bych taky řekl. Ne, tak jo, hele, já jsem si Extra Fit kupoval i předtím, než vlastně mě začali sponzorovat. Jo. Fakt jsem si ho roky, prostě už od začátku, když vlastně tenkrát Franta na Náborníku to začal celý, rozjel to celý, tak už od začátku jsem si to od něj bral, protože mi to chutnalo. Jo. Bylo to za menší peníze než ty zahraniční prostě a chutnalo mi to. A to, že prostě pak mě Extra Fit začal sponzorovat, tak bylo i pro mě lepší, že už jsem tato nemusel peníze jako dávat. No. No. A samozřejmě teď je Extra Fit úplně jinde, než byl na začátku. Že? Teď toho sortimentu má tolik, že si můžeš vybrat, co chceš. Ty, vlastně. To je pravda. No. Máme tu závěr. Já doufám, že jste dokoukali až do konce. To je moc děkuji, že jsi přijal pozvání, že jsi nás pozval ty do krásného Hradce. A co jiného? Já doufám, že ti bude dařit. Doufám, že vyhraješ ty ten zadar, nebo kam jdete. A že se ti bude dařit dál, že se uvidíme určitě ještě. A nevím, co bys chtěl říct, ale nakonec něco. No, takže já bych chtěl poděkovat tobě. Díky za pozvání na tohle natáčení. Díky za to, že jsi mě vytáhl takhle ven do přírody. A tak hlavně bych chtěl poděkovat určitě sponzorům, jako je třeba Extra Fit, protože díky Extra Fitu bych samozřejmě nebyl tam, kde jsem. A není to jenom o těch výkonech, je to i o ty sledovanosti a o tom, že jsem se dostal do toho podvědomí těch lidí. Toho si moc vážím a budu se snažit prostě to nějakým stylem oplatit. Další sponzor je FV Plast, který mi pomáhá od začátku vlastně, platí mi cesty a tak dále. Hyundai, France Car, Trinity, La Fabrique, Extra Fit Gym, který mi umožňuje tam vlastně cvičit. Potom e-store, který mi dává nějaké věci na sebe a v neposlední řadě přítelkyně, která má solární studio, profesionální solární studio v Náchodě, Míša Klimová, a který chci poděkovat i kvůli tomu, že se mnou má takový nervy celou dobu a že to se mnou celou dobu vydržela a tyhle, to je zlatíčko, no. Jsi tak, díky. A sama bych se chtěl rozloučit a příště vlastně Tony udělá nějaký rozhovor s Vojtou. Přesně. Takže si vymyslete nějaké otázky na mě a pak ten další uděláme pak všichni pospolu asi a to je asi tak celý. Jo, pište otázky do komentářů a uvidíme další díl. Doufám, že se vám díl líbil, to jsem řekl moc hezky. Líbil se vám díl. A samozřejmě, s čím jsem se chtěl tady, jsi nechtěl poděkovat i za e-book. Jo, za e-book, no tak samozřejmě, za ten chci poděkovat, protože zkusím teda asi zacvičit ty nohy, jo, ne, jako že bych je necvičil, ale cvičím je blbě, víš, jo, takže snad je budu cvičit už dobře a budu je mít obrovský a... ale zase nevejdu do váhovky, takže... Takže vlastně nic. Takže jo, jako zkusím to. Ale mějte se, čus. Tak jo, čau.